Ahoj. Čau. Že instinkty jsou podobné G-Shockům, to jsme kdysi říkávali. No ale to, co teďkom předvedl Garmin, to vypadá jak totální kolabo G-Shocku a instinktu a přichází Garmin Instinct Crossover. Proč se vlastně crossover jmenuje crossover? No, když se podíváme na nějakou definici, tak crossover je vlastně křížení dvou nějakých věcí. Co se týče třeba automobilového průmyslu, tak to je nejčastěji to, že se spojí jedna karoserie třeba z prvky SUV. Tady máme teď Instinct Crossover a vybízí se tady otázka. Vzniklo nějaké křížení a je to teda to, že máme digitální s analogovými ručkami, nebo digitální s analogovými ručkami, anebo spíše to, že je tam nějaká kombinace dvou světů, a to toho sportovního a městského. Co se týče této technologie, tak byla jediná použitá u hodinek Garmin VivoMove, jinak jsme nikde klasické analogové ručky neviděli. A upřímně oba dva jsme z těch hodinek docela odvaření a moc se na ně těšíme v reálu, protože vypadají sakra dobře. A možná nejen, že se tato technologie poprvé objevila jen u Garminu, ale dost možná i u ostatních značek to je skoro poprvé. Myslím, že Festina dělala svoje smart timey s ručkami, potom myslím, ještě vznikaly nějaké pokusy od Withings to má. A myslím, že ještě nějaké značky, ale řekněme z takových těch hlavních značek. Nebo značek, které my máme odzkoušené, tak si myslím, že toto jsou vlastně úplně všechny. Každopádně, co teď přináší nový Garmin Instinct Crossover? Takže jako první bych zmínil vlastně analogové ručky, které potom mají technologii Revo Drive a mají dokonce i luminescenci, která se obvykle používá na švýcarských hodinkách s názvem Super Luminova. Také mají navigaci na referenční bod, která je teď taková jako docela znásilňovaná, protože ji použil vlastně Apple, použil ji ještě, kdo ji použil, Amazfit nebo někdo takový? Myslím, že jo, GTR 4 a GTR 4. Teďko mi použil i Garmin. No, potom tam máme výdrž baterie až 70 dní v režimu smartwatche. No a v omezeném režimu smartwatche vám vydrží až 90 dní. No a máme tam GPS, která přijímá ne multifrekvenčně, bohužel, ale přijímá hned několik satelitních satelitů najednou. A kromě toho mají podporu Running Power a MTB Dynamics, ale teďko už o tom pořádně. Vždycky říkám o řadě Instinct, že je tak trošku zneužívaná, protože měli jsme řadu Instinct, která byla pro vojáky, nebo spíše pro outdoorové nadšence, pak vznikla pro vojáky verze Tactical, pak vzniklo něco pro surfaře, něco pro kamionáky, něco pro gamery verze eSports. No a celkově mi přijde, že ta řada je fakt hrozně zneužívaná. Teďko mu ještě Garmin udělal to, že do nich přidá analogové ručky, což je takové, řeknu to možná trošku blbě, ale dobré zneužití. Každopádně, když se podíváme na Instinct Crossover a srovnáme to třeba s nějakými G-Shocky, jako je třeba GA800, jen se na to podívejte. Ta podobnost tam opravdu je, ale zase na druhou stranu, když někdo chce vyrobit prostě outdoorové hodinky s analogovými ručkami, není tam moc co vymýšlet, takže naprosto chápu, že jsou si podobné a myslím, že nebylo nějakým cílem Garminu okopírovat prostě design Casia, jenom je tam prostě nějaká podoba a mně se to teda hodně líbí. No a určitě si říkáte, jak vypadá displej u těchto hodinek, když tam jsou ty analogové ručky. Nemusíte se bát, pokaždé, když chcete něco dělat na displeji, analogové ručky se uklidí tak, abyste všechno viděli a všichni asi budete jásat, protože málo kdo měl rád tu vnitřní bublinku, která vlastně zabírala jako podstatnou část procent displeje, tak ta už tam konečně není. Takže ten displej se hodně vyčistil, máme tam klasický LCD monochromatický Memory in Pixel černobílý displej a moc se těším na to, že tam fakt konečně nebude ta bublinka nahoře. A co tam potom ještě tomu dodáváš, to jsou vlastně indexy a minutová stupnice, která se vlastně objevila v okolí tohoto displeje. Mně se to hrozně líbí, protože vypadá to fakt dobře. A co tomu dodává absolutně největší šmrnc, a je to možná největší paráda celých hodinek, tak je to, že indexy a ručky mají luminescenci superluminova. Mimochodem není to jen tak, kde jaká luminescence, vlastně je tam luminescence, která používají nejčastěji švýcarské hodinky, jako třeba a najdeme je třeba na značkách, jako je Tissot, Certina či například Hamilton, pokud někdo znáte. Co se týče pouzdra, tam změn moc prostě nenastalo. Jediná změna, která teda nastala, je o tom, že luneta je vytvrzená o ocelový plát vevnitř, aby jakékoliv nárazy vlastně ty mechanické ručky nebyly schopné rozházet, což je za mě totálně super. A tohle právě nebylo úplně vyřešené u Garmin VivoMove a právě proto se tam stávalo, že ty ručky prostě lítaly, jak si chtěli. Tady to Garmin vyřešil ocelovým plátem, aby ta technologie Revo Drive fungovala prostě tak, jak má.
Mrkneme teď na baterku, kde by se mohlo zdát, že ty ručky budou žrát docela dost, ale není tomu tak. V běžném režimu smartwatche vydrží až 28 dní a s dobrým přístupem světla vydrží až 70 dní. Je tam potom analogový režim, který se mi hrozně líbí. Ty v tomto režimu vlastně hodinky vydrží 71 dnů a v čem to spočívá? No, fungují pouze ručky a mi se to hrozně líbí, protože já jsem ten typ člověka, že skutečně chytré hodinky používám i na to, abych se podíval, kolik je hodin. Ano, jsou tady lidé, kteří to používají jenom na sporty a vlastně se dívají na čas buď to na monitor, anebo třeba na draží, anebo na telefon nejčastěji, ale já jsem skutečně ten typ člověka, který se bez hodinek potom nějak cítí nesvůj a neví, kolik je hodin. A zároveň jsem typ člověka, který si sem tam chce odpočinout od těch technologií. Takže když jdu třeba na dovolenou, nechci si měřit tepovku, nechci si měřit spánek, nechci, aby mi chodily notifikace, chci jednu jedinou věc. Já chci vědět, kolik je hodin. A víte co? Garmin Instinct Crossover jsou úplně první hodinky, které mi tady tohle vlastně jsou schopné dodat. A jako vím, že to zní hrozně blbě, ale mi se to moc líbí. Jinak pokud si říkáte třeba, jestli ta luminescence žere nějakou baterku, tak ne, nefunguje to tak, vlastně jsou to, funguje to tak, že se to během dne nasvítí a potom to vlastně září několik hodin v noci, ale nefunguje to tak, že by to nějak tam čerpalo elektřinu nebo energii. Vůbec to tak není, prostě to jen se tam nasvítí a pak to svítí. Snímačová výbava zůstala úplně stejná a to je akcelerometr, barometr, gyroskop, kompas, teploměr, pulzní oximetr, snímač typové frekvence, GPSka a myslím si, že to je úplně všechno. A kromě toho dokážou hodinky také měřit variabilitu srdečního tepu. No a samozřejmě tady máme nový snímač Elevate 4 tepové frekvence, který už se dostal do všech hodinek 2022 a máme tady taky Multi GNSS, což znamená, že dokáže snímat až 4 satelitní systémy najednou nebo 3, takže GLONASS, Galileo a GPS. Z instalového hlediska se vlastně vůbec nic neudělalo, když myslím vůbec nic, tak opravdu vůbec nic. Ale co se týče nějakých praktických sportovních funkcí, tak jak jsme říkali na začátku, přibyla funkce Reference Point, co znamená, že si můžete uložit do hodiny nějaké referenční body, na které vás jsou potom hodinky schopné navigovat. Ptáte se, jaký je vlastně rozdíl mezi funkcí Trackback a Reference Point? Je to o tom, že Trackback vás vždycky odnaviguje zpátky na výchozí pozici. Pokud tedy vycházíte od auta, zapnete aktivitu, jdete na Lysou horu, pak se chcete vrátit zpátky, tak vás to naviguje zpátky k tomu autu. Ale u Reference Point můžete uvažovat trošku obráceně. Třeba si uložíte nějaké vaše oblíbené místo na horách a chcete se tam potom dostat, tak dojedete pod hory a pak si dáte navigaci na ten referenční bod a vlastně vůbec jste tam nemuseli projít, nebo tak už to tam máte uložené z historie. Což se mi vlastně jako líbí. Je to taková blbůstka, ale za mě velice praktická blbůstka. Jo, je to určitě super. Další novinkou, nebo úplně nevíme, jestli to je novinkou, protože jsme to neskoušeli, ale je tam teda Running Power a MTB Dynamics, což znamená, že vám to měří MTB dynamiku jízdy, čili flow a grid, a měří vám to running power, což teďkom se dostává teprve do všech hodinek aktualizací. Nejsem si úplně jistý, jestli se to dostane do Garmin Instinct 2, protože první, kdo by to měl dostat, byly Fenixy, Epixy, Tacticsy a Forerunnery všechny. Mm-hmm. Ale zatím jsem o Instinctech nečetl, takže jestli to budou mít jenom crossovery, tak to je docela pecička. Co se týče nějakých lifestyleových funkcí, měla by být už teoreticky úplně u všech by mělo být NFCčko, což dává smysl, pokud je prostě proklamujou, že to jsou hodinky do města, což jako zatím absolutně nechápu, ale OK, whatever. Ale měla by být teda u všech NFC placení, klasika, notifikace, budík, stopky, odpočítávací stopky na vajíčko, na hnilíčko, to už jsme neřekli dlouho, to je krásný. A jinak prostě taková tak Garminní klasika. Samozřejmě máme také verzi Instinct Crossover Tactical, která má některé funkce navíc, jako jsou třeba duální souřadnice, podpora vidění nebo podpora, když můžete dívat na ty hodinky skrze noční vidění, ačkoliv si nevím, jestli by někomu nevypadaly oči ta luminescence. ale to nechme stranou. Každopádně tam potom máme ještě duální souřadnice, kill switch, to znamená, že dlouhým stiskem tlačítka můžete smazat všechny informace, anebo stealth mode, který vlastně je schopný nepřijímat a zároveň nevysílat žádné informace, nebo tam potom máme jump master, anebo vlastně taktickou aktivitu. To je vlastně úplně všechno. Já bych rovnou navázal na nějaké shrnutí toho, co si myslíme o Instinct Crossover, a když jsme se bavili o těch taktických věcech, tak na to nenavážu. Nevím proč, ale to, jak se vlastně marketingově proklamuje Instinct Crossover, tak to působí, jako by to byly spíše hodinky do města, a proto trošku moc nerozumím té tactical verzi. Zároveň, pokud se třeba plížím lesem a nechci, aby mě viděl nepřítel, tak mi přijde, že je docela nedává smysl tam mít prostě hodinky co? S luminescencí. Ale zase na druhou stranu si říkám, že třeba značky jako je Luminox či Razer, které vyrábí klasické vojenské outdoorové hodinky, tak také mají luminescenci, ale
aby řekl pravdu, ty používají trošku jinou luminescenci, která není tak silná jako právě třeba luminescence Super Luminovy. Takže nevím, jestli je to úplně taktické, ale když řeknu svůj názor, ty hodinky z funkčního hlediska vlastně nepřináší skoro vůbec nic nového. Dobře, reference point, bezkontaktní placení do všech verzí, to je fajn. Ale mně se nejvíce líbí prostě designového hlediska. Líbí se mi, jak tam jsou ty analogové ručky, jsem ten typ člověka, který ještě tak nějak trošku má rád ten klasický svět, takže ty analogové ručky se mi hodně líbí. Líbí se mi ty ocelové části, které tomu dodali šmec, líbí se mi ty index, líbí se mi ta luminescence. Abych řekl pravdu, mě se na těch hodinkách líbí úplně všechno a nemůžu se už jich dočkat. No, já když jako budu pokračovat s tou taktikou, tak mně nepřijde taktické udělat zrovna tyto hodinky jako městské hodinky, jako prostě Instinct, který začínal pro záchranáře, vojáky, turisty, surfaře, MTB jezdce, tak prostě udělat z toho hodinky do města mi přijde takové zvláštní, ale když přemýšlím nad kterou řadou, do které řady prostě narvat mechanické ručky, tak mi to taky nějakým způsobem jako nedává smysl zatím. Ale za druhou stranu nevím, Instinct, kde. Instinct je zneužívaný, ale třeba, když měli ty barevné verze. No tak jasně, on je znasilňovaný všude možně. Jo, prostě, takže jako já se na ten model mega těším, protože ty mechanické ručky se mi tam líbí a jak už říkal Dominik, já jsem taky příznivce analogových hodinek a pokud to bude fungovat moc pěkně, tak proč nemít takovéhle druhé hodinky, které máte spárované a vezmete si je na dovolenou, zapnete si analogový mod, máte z toho jenom klasické hodinky, potom ho vypnete, zajdete si zaběhat a pak si ho zase zapnete. Pro mě to je jako ideální způsob, jo. Takže za mě pecka a pokud by v analogovém modu ještě to fungovalo placení, tak jako není co řešit. Takže ano, moc se na ně těším a jsem trošičku v obavách, jak budou fungovat mechanické ručky, ale i jestli ty budou fungovat 100%, tak není problém. OK, tak my jsme zvědaví na to, jaké máte názor vy na tyto hodinky, takže nám napište do komentáře, co si myslíte o Instinct Crossover, protože si myslíme, že to zase jeden z takových těch modelů, kde opravdu oceníme nějaký feedback, když tak dole v popisku najdete také článek, který se týká Instinct Crossover, najdete tam také recenzi na Instinct 2, či také video recenzi na Instinct 2. OK, o nás je to úplně všechno, takže pokud se vám toto video líbilo, můžete nás podpořit likeandem, komentářem, odběrem, sdílením, popřípadě ještě jedna věc. Zvonečkem a teď dody. Myslíš si, že DC Rainmaker je zase bude házet o shooter? Myslím si, že jo, a pokud to neudělá on, tak my to rozhodně nebudeme. Tak zvážíme, že bychom to udělali my, ale opravdu jenom zvážíme. Tak jo, ono nás je to všechno, mějte se hezky a čau čau. Mějte se hezky, sportujte a nezapomeňte, ten správný čas je teď.